Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u třetího pokračování mé nové série z Gran Turismo Sport nazvané Moldova časovka. Tak trochu Top Gearem inspirovaná série, která se vám zatím velice líbí a moc vám děkuji za vaši přízeň a podporu. No a dnes se vrhneme na díl číslo 3. V minulém díle jsme se podívali na zoubek McLarenu MP412C, který zvítězil ve vašem hlasování. No a v hlasování pro třetí díl máme dalšího vítěze. Dámy a pánové, hlavním hrdinou se díky 48% hlasů v anketě stává BMW M4 Safety Car, který porazil v těsně Volkswagen Sambabus alias Minibus Lásky, který měl 34% a na třetím místě se umístil s pouhými 17% hlasů Lexus AU Toms RC, závodní mašinka z Japonska. Vítězem je tady Safety Car M4 BMW, no a na něj se budeme soustředit v tomto díle, plus vás čeká jeden takový malý tajný bonus, který na vás vytasím, ale musíte si ještě počkat. Nejprve se tady vrhneme na BMWčko, což je tedy vítěz předchozího hlasování, a uvidíme, jak se bude stát na Brands Hatch v porovnání se Mustangem a s McLarenem, se kterými jsme zajeli časy v předchozích dvou prvních dílech. Nicméně samozřejmě, jako vždy, si nejprve pořádně tento stroj představíme, takže pojďme se na to rovnou vrhnout. No a tady už tu krasavici máme v plné parádě. BMW je už řadu let partnerem motocyklových závodů MotoGP a tak když v roce 2013 spatřila světlo světa nová čtyřková série téhle proslulé německé značky, tak netrvalo dlouho a od roku 2014 se tato mašinka s drobnými úpravami stala oficiálním safety carem pro mistrovství světa silničních motocyklů. Po tou krásnou klasickou karosérii s těmi tradičními designovými prvky BMW, kterými je už řadu let proslulá, tak uvnitř tady nalezneme přeplňovaný twin turbo 6 válec o výkonu až nějakých 430 koní, který dokáže zrychlit z 0 na 100 za nějakých krásných 4,1 sekund. Takže nádhera. Díky řadě odlehčených prvků pak váží jenom v uvozovkách cca 1450 kg, což není vůbec špatné. Pro ty safety car účely došlo k drobným změnám oproti té sériovce, především bezpečnostního rázu, ale také drobný přední i zadní spoiler, světelná rampa pochopitelně, karbonová řadící páka a některé další drobnosti. Takovou zajímavostí je, že BMW většinou ten safety car, který je použitý v té dané sezóně, daruje některému z jezdců po sezóně, který splní nějaký cíl, jako například vyhraje nejvíce kvalifikací a získá nejvíce nejrychlejší kol v těch velkých cenách a tak dále. Takže ten si potom odnese domů jako takový docela unikátní dáreček, který bych si taky určitě nechal líbit. Tohle je tedy BMW M4 v safety car verzi, který se pohání nebo poháněl na velkých cenách MotoGP. Tuším, že snad byl použit jednu dobu i v BTCC, možná i v některých dalších sériích, ale tím si nejsem úplně jistý. Každopádně jsem zvědav, jaký čas zvládne tahle mašinka na Brands Hatch v naší časovce a jak se porovná s ostatními vozy, které už svůj úkol splnily. Pojďme se tedy na to vrhnout. Tak dámy a pánové, jsme připraveni na trati vrhnout se do akce. Právě vidíte ještě pro připomenutí doposud dosažené časy Mustangu a McLarenu MP4, no a uvidíme, co tento safety car. Pojďme si nejprve vyjednat trať, trošku si ten vůz osahat, zjistit, jak se chová, jak se s ním jezdí, no a postupem času se vrhneme na rychlé ostré kolo. Čili pojďme vyjet. Tak uvidíme, jak se bude tahle mašinka řídit. To by mohl být taky solidní divočák, až se pořádně rozjede. Tak uvidíme, co nám předvede. Paddock Hill Bend. Tady to nebude tak jednoduché, jak se zdálo. Takhle vypadají většinou ty moje první kola.
když se seznamuju s tím vozem, většinou tedy katastrofa. Ona ta charakteristika těch jednotlivých vozů je tady dost odlišná a chovají se úplně jinak. Tady samozřejmě ještě nejde vůbec o žádný čas. Ten odpich těch zatáček není úplně super ideální. Takže uvidíme. Lehce přetáčivá. No ale ono to bude chtít najít si nějakou ideální stopu. Brzné body a půjde to. Zatím první pocity slušné. Nicméně bude to svým způsobem podobné tomu McLarenu, protože mi také připadá takové jakoby lehonce nestabilní. Zvlášť v těch pomalejších rychlostech, při tom brždění, zatáčení. Ten Mustang prostě v tomto ohledu exceloval, alespoň prozatím. A stejný problém jako v prvním osahávacím kole s McLarenem tady v téhle pasáži. Tady už se dostáváme na clear waves. Poslední zatáčka a no, tady bude potřeba brzdit trošku rychleji, opět přetáčivý smyk. A čas pochopitelně špatný, ale o to tady nejde. Teďka to potřebuju prostě dostat do ruky a do krve. Tak uvidíme. Dámy a pánové, tak pokračujeme. Drobné pokroky. Je potřeba být docela agresivní na brzdu. Chce to ale cvik. Ale myslím si, že ten čas by nemusel být špatný, pokud to dám vše pěkně dohromady. Ale ještě to bude chtít nějaké to kolo 2 či 3, než se do toho dostanu úplně na 100%. No a pojďme na ostré kolo, dámy a pánové. Zlehka opatrně si najet na tu startovní rovinku Brabham Straight a teď už pojďme akcelerovat. A jde se na věc. Poskočíme si na čtvrtý rychlostní stupeň a tady nás čeká první masakr v podání Paddock Hill Bandu. Prudce zabrzdíme, stáhneme ten vůz doprava. Lehce využít obrubník na výjezdu a tady už pomalá zatáčka u druidu. Opět musíme být hodně ostří na brzdu. Po vnitřku a vyjíždíme. Opět využijeme všechno, co se dá z té trati. Tady opatrně a pojďme akcelerovat. Tady to chce dobrý výjezd. Tady je totiž nejrychlejší pasáž celého okruhu. Se šupu poutníková klesání a čeká nás Hawthorn Bend. Velice nebezpečná. Pojďme se držet po pravé straně, tady nás to bude smykem vynášet z zatáčky. Tady také raději si hlídat vnitřek spíše. Sekce Dingledale. Tady musíte být na výjezdu velice opatrní. Stirlingova zatáčka a blíží se finální úsek okruhu, čas zatím solidní. No a poslední zatáčka po rovince Clearways a budeme mířit na startovní rovinku. A teďka na maximum. Plynový pedál až k zemi a pojďme 34, 35, 36, 37, 392, nejrychlejší kolo, které se mi povedlo poskládat. A to je třetí místo, dámy a pánové, to je prozatímní třetí flag pro safety car BMW M4. Těsně za McLarenem MP4, ale nedokázal si s nimi poradit. No a tady to máme potvrzeno. Skutečně necelé 2 sekundy, sekunda 0,8 za MP4 je toto BMWčko, takže se umisťuje na třetí pozici v naší tabulce dosavadní. A tohle je, myslím, solidní. A on ten safety car není vyloženě určen na závodění. Prostě není to jeho hlavní devíza. Je to solidní vůz, ale trošičku té akcelerace tam schází možná.
je takový lehonce, neohrabaný by se dalo říct, ale myslím, že solidní. 1.37 není vůbec špatné a jsme kousek za tím svižnějším McLarenem, takže myslel jsem si upřímně, že to bude trošičku horší. Tak to bychom měli, dámy a pánové, hlavní část tohoto dílu je za námi a ještě nás čeká malý tajný bonus. Mezitím, co se díváme, jak BMW M4 sviští po Brands Hatch, tak můžete vidět, že tedy třetí místo prozatímní a co se týče top speedu, maximálně se to vyšplhalo na 217 km v hodině, čili i v tomto ohledu je BMW na třetím místě. Je horší i než Mustang, i než McLaren a to relativně výrazně. Není to skutečně takový rychlík jako dva předchozí testované vozy, ale přesto nezaostal za tím McLarenem výrazně, skutečně ta ztráta je mírná. No a nás teď čeká ještě jeden malý bonus. Občas udělám tuto věcičku, trošku nečekaně vás překvapím v některém z dílů a přidáme si ještě jedno auto, čili budou dva v jednom díle, ne vždy, pouze občas a nebude na něj hlasování, tohle bude čistě můj výběr, tajná volba, Moldova tajná volba. No a dnes se podíváme na jeden hodně zvláštní a zajímavý kousek. No, zvuk, myslím, parádní, co říkáte? Díváme se na tuhle malou ďábelskou mašinu Motokára 125 Shifter. Tady už se nám prohání po cestách. Na první pohled by člověk čekal, že se jedná o takový slaboučký stroj, který je určený pro hodně mladé jezdce a takový první stupínek kariéry závodního jezdce. Nicméně ne úplně všechny motokáry jsou stejné. Tahle mašinka je skutečně takový drobný ďáblík, protože v sobě ukrývá oproti většině ostatních motokár 6-stupňovou převodovku, což je hodně neobvyklé a dokáže vyvinout maximální rychlost až kolem 200 km v hodině. Je to skutečně dost silná mašinka a to díky velice nízké váze 80 kg, velké stabilitě a dobré ovladatelnosti a akceleraci z ní dělá pořádný stroj a většinou se s nimi jezdí na klasických velkých okruzích, nikoli na těch speciálních menších motokárových tratích. Takže myslím, že nás může výrazně ještě překvapit, protože ta trať Brands Hatch ji bude asi dost sedět. A především ta akcelerace tam bude hodně důležitá, stabilita, některé ty těžké zatáčky, které ty větší, macatější cvalíky dost vynáší a mají problémy. Tak tady to bude sedět jako ulité. Tak uvidíme. Jsem zvědav, dámy a pánové. 125-ková speciální motokára s 6-stupňovou převodovkou. No a pojďme se vrhnout na trať. Docela bych se nedivil, dámy a pánové, kdyby se tahle mašinka zařadila před některé z námi dříve testovaných vozů. Opravdu to je docela silný stroj. Pojďme se podívat na trať a pojďme si jí projet první pokusy. Wow, tak tohle skutečně je ďábel. Řazení na motokáře není příliš obvyklé. No a uvidíme, jak bude reagovat na paddock hill bend. Pořádně driftuje, ale zvládla to docela solidně. Drží krásně, tady příliš na vnitřek. Ale ta její prostě nízká váha a přitom solidní výkonnost a akcelerace, to bude, myslím, velice zajímavý čas. Ale ještě to bude chtít trošičku s ní potrénovat a potom uvidíme, co nám vyprodukuje za čas. Tak dámy a pánové, pojďme se vrhnout na ostré kolo. Docela nebezpečná mašinka v tomhle jet takhle otevřené
přesto velice rychle a téměř bez jakýchkoliv bezpečnostních prvků, no nevím. Musí být zabijárna. Paddock Hillbend. Trošku driftík, kterým se chcete obecně vyhnout. Držet si vnitřek, ale dobře akcelerovat. A pojďme dále. Cooper Strait je za námi. Tady zase trošku odlišný apex a pojďme akcelerovat. A co nejlépe se odpíchnout na tuto nejrychlejší pasáž. Čeká nás poutníkovo klesání a Hawthorn Bend. Vidíme, jakou maximálku tady vyvineme s touhle mašinkou. Ale bychom to vždycky s lehkým puštěním plynu mohli zvládnout i na ten maximální převod. A povedlo se, tady už to asi nepůjde. Tady lehce pustit plyn, podřadit si na pětku a můžeme opět naplno. Dingledel. A blíží se finish, blíží se finish. Čas, myslím, vypadá zatím slibně. 22 před poslední zatáčkou. Ještě jsme to jakž takž ustáli. A 31, 32, dámy a pánové, blíží se cílová rovinka, 34, 35, šachovnicová vlajka, 36, 493. Je nejrychlejší čas, který jsme zajeli s tímto strojem, hodně odlišným strojem, než naše předchozí tři mašinky. A přesto se dokázal vklínit mezi BMW M4 a mezi McLaren MP4 s časem 1.36.493. A vklínil se mezi ně. No, tak čekal jsem, že by k tomu mohlo dojít. A máme tady takové první překvapení. Čtyři vozy jsou za námi, jejich časy známe. No a zatím stále ve vedení Ford Mustang, který načal tuhle novou sérii a uvidíme, kdo a kdy ho sesadí z trůnu. Zatím se to nepovedlo žádnému ze níže uvedených vozů. No a dámy a pánové, na čase se vrhnout na vaše divácké hlasování. Tentokrát nás čeká rudý souboj, italský souboj, konkrétně Ferrari souboj. Budete moci vybrat ze tří krásných italských mašin značky Ferrari napříč věky. Budeme tady mít zastoupeny různé generace vozů. Začneme nejprve u Ferrari 512 BB z roku 1976. Zní i vypadá parádně. Ikonické Ferrari. A tohle je volba číslo jedna, dámy a pánové. Ferrari 512 BB 1976. Volba číslo dvě pro následující díl je tentokrát Ferrari z roku 2013, a je to konkrétně 458 Italia ve verzi GT3. Tady už se na tu mašinku díváte. Také krásný zvuk. Nádherné rudé vozy z Maranella, ale italská značka neodmyslitelně patří k závodění. A vy můžete volit jako volbu číslo dvě Ferrari 458 Italia GT3. No a dámy a pánové, varianta číslo 3 je Ferrari z ročníku 1992 a je to Ferrari F40. Velice, velice zajímavý design vozu. Krásný zvuk. A pokud chcete vidět tohle auto se prohánět po trati v naší časovce a zjistit, jaký bude mít čas, tak volte možnost číslo 3 Ferrari F40 1992. No a dámy a pánové, to bude z dnešního dílu vše. Máme za sebou dva dnešní vozy. Prvním z nich bylo BMWčko M4 Safety Car, které se tady umístilo na třetím místě, ale následně třetí pozici rychle ztratilo, protože se před něj dostala motokára Racing Kart 125 Shifter, která dokázala získat čas 1.36.493
přestože její top speed dosažený maximální na této trati bylo 186 km oproti 217 km v hodině BMWčka, ale celkově ten čas díky jiným svým přednostem dokázala poskládat mírně lepší a tak se vklínila právě mezi BMWčko a McLaren. Naší tabulce stále ve vodí náš první vůz Ford Mustang GR3, který zál 1.27.632 a tak má docela výrazný náskok oproti těm třem zbývajícím, tak uvidíme, jestli už například v příštím díle jeden z vozů Ferrari, které vy zvolíte v hlasování, se dostane na první místo nebo se zařadí někam jinam. Samozřejmě díky moc za každý hlas, který do ankety vložíte. Nezapomeňte, že můžete hlasovat kliknutím na ikonku íčka kulatého vpravo nahoře ve videu, kde se vám rozbalí nabídka tří vozů Ferrari a můžete vybrat, které z nich chcete vidět příště. Pro dnešní díl to tady bude vše, já vám děkuji strašně moc za pozornost, díky za všechny vaše komentáře, lajky, pište, co říkáte na výsledek dnešního dílu, co říkáte na dosavadní průběh. Pište samozřejmě dále vaše návrhy na auta, které chcete vidět, určitě si to rád přečtu a rád potom případně zohledním do budoucích dílů, takže pište, má to smysl, já si vše přečtu a pokusím se vám každému odpovědět. Díky moc za pozornost, mějte se krásně, užijte se zbytek dne a příště u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.